Ahoj, Aťo. Pozdrav pán Bůh, paň táto. Takže máme pondělí, mám za sebou záskokovou zkoušku, která právě proběhla a jdu nad svým super širokouhlým monitorem pracovat. Mám takovou zajímavou zkušenost s jedním investorem, poslal jsem mu SMS-ku, jestli by ho třeba nezajímal takový projekt a on mi prakticky v zápětí odepsal, že ne, že jeho rozpočet na dobročinnost pro příští rok je již vyčerpán. S čím se potkávám často, že se řekne divadlo a to je určitě dobročinnost, oni potřebují příspěvky a to ne, já podporuji třeba vzdělání nebo děti a podobně. A já jsem mu napsal, no počkejte, mně nejde o dobročinnost, jde mi o investici, já hledám investory, protože mám obtížnou pozici, protože nemám startup a nemám klasický developerský projekt, takže nemám infrastrukturu, kde bych to mohl představit, takže mi nezbývá než takhle napřímo kontaktovat. Tak jsem mu tak jako v rychlosti a krátkosti v rámci SMS zprávy vysvětlil a pak říkám, takže nechcete aspoň, že bych vám poslal nějaký business plán, jenom takové představení a potom to třeba odmítněte. Bez reakce. Skončilo to, tato celá konverzace SMS-ková. Jedeme do Olomouce. Já jdu solo. A to ti není ani trapné říct svému dvornímu herci, který v Teď podstatě... jsem ti to chtěl říct, pojedeš se mnou? Jo? Tak já jdu zpět. Jo. Ahojte. Ahoj. My pojedeme. Není tam na video. My pojedeme Volvo. Není to jako, že to skončí ten vlog a řekneš, že jsi svým. Ne, počkej, to jenom vypnu. Tak. Ne, to bylo jen na video. Já s tebou nechci jezdit. Já chci jít sám, vole, Štěpane. Ale já už... Ne, prostě. Ahoj, to bylo na video jenom. Ale já bych jsem to pochopil, že mám je taky. Ne, tak pro mě možná špatně hraju, nevím, ale prostě chci kurva jít sám. Jet s nima normálně. Už mi neotravuj pořád. No. Tak, dojeli jsme ke kinu Metropol. Nevíš proč Vava nechtěl jít s náma? Já jsem mu říkal, pojeď a on se otočil a udělal tohle. Šel. Tak nevím, jestli ho něco trápí. Nechme to být. Dobrý den. Dobrý den. Kucka. No, ale kuřák. Jdeme točit Mírové deníky. Tady je mikrofon. To mám tady? Jo. To je mikrofon. Ještě než Maximus Decimus všechno nachystá, tak jenom řeknu, že jsme dnes měli schůzku v jedné bance, tady v Ostravě, kde jsme se setkali s privátními bankéři, což jsou třeba právě lidé, kteří nás můžou propojit nějakým způsobem na lidi, kteří by byli ochotni investovat. Víte, co to je fond kvalifikovaných investorů? Pište do komentářů. Tak co, Maxičku, můžeme točit? Já si myslím, že ano. Tak rozjíždím kameru. A já jdu na to. A vážení posluchači Mírových deníků, aktuálně natáčím videomateriál i do svého vlogu, takže já si tady takhle si otočím kameru na svém osobním mobile phoneu a rozloučím se. Ahoj. A budeme se těšit u dalších Mírových deníků a zde to je vlastně neuvěřitelné, že já takhle vlastně můžu natočit jakoby materiál pro 2 videa. Je to prostě úžasné to, co nám ty současné technologie umožňují. Takže ahoj! Co těch 300 míčů? Jo, tak, ale je to dobrý, protože mluvil jsem si
ona potom říkala, že... A pak jsem šel za tím. On mi říkal, že vlastně... A pak jsem to zvládl, takže je to v podstatě... Už skoro je máte vlastně. Brainstorming. Hoj. Brainstormujete? Já se přidám. Zátko, jo. No a ty 4 premiéry v tom týdnu, tak ty by zase byly tematicky laděné. To jsme si říkali, že by nás na tom jako nejvíc lákalo. Videokol, Maté, oni nám dělali apku. Ještě načítáme, no. Maté nám dělalo video apku Meerplay. Meerplay, ano, přesně tak. Děláme call s kluky z Prahy, ale ne s těma. který tam jako je v té notifikaci, to si můžeme domluvit, to jsou jako drobné záležitosti, teď je tam v podstatě jenom obrázek, titul. Netočte nás. Prosím vás, co tady děláte? GDPR, prosím vás, my jsme tady zabloudili. My hledáme prostě tady někde, by měla být nějaká pojišťovna. Na štěstí. Pojišťovna štěstí. A my totiž máme pořád smůlu. Ukaž mu to. No, já jsem, jo? Ty vole. Jirka říkal, já si rozběhnu přes celou místnost a naskočím na tvůj prst. No, a nějak nám to nevyšlo. Krása. A tam jde pan Polák. Ahoj, Vavo. Začínám mít problémy, už si připadám jako nějaká 13letá puberťačka. V podstatě kdykoliv mě někdo uvidí, tak mám v ruce telefon a začínám se natáčet. Alberte, máš to podobné? Mám to velmi, já bych dokonce řekl, že to mám stejné. Čau. Je to hrozné, jdu si udělat kafe. Tady máme servery. Jo. Tady je naše studio Mírkastové. Maxim, máš deprese? Ne. To už za chvilku člověk neuvidí bez toho mobilu. Ne, já jsem vyšel z auta hned rovnou s mobilem. Ano, já točím všechno. A on furt s mobilem, furt. To je vlog. Třeba 20 000 lidí to sleduje, Vavo. No ale ať je to, jako jestli má 20 000 lidí, převažuje potom jako ty psychické následky, které potom třeba skončíš tak, že teď kakám hovínko. To je dobrý nápad, to hned zkusím. Já jsem si to jako dítě topil. Jenom kvůli tomu říkám. Takže já to třeba plavu strašně rád. Ale nesnášel jsem třeba na 9letce takový to, že jako nemám nějakou Další hráči. Dnes je čtvrtek, zítra pátek. Šiju si kabátek. Co? Jsi se chvilku neměl mobil v ruce, že? Jo. Štěpa hraje. Lidi koukají a Štěpa hraje. Lada? Papá. Máš pizzu? Mám pizzu. Děkuji. Dobrý den. Děkuji. Výborně, děkuji. Děkuji za spolupráci, mistře. Děkuji. No vidíš, máš talent. Dobrý den. Dobrý večer. Děkuji. Děkuji, Mišo. Gratuluji. Skvěle. Gratuluji. Wow, zásku roka. Tak právě jedu na jednu moc důležitou schůzku do centra Ostravy. Tak musíme věřit, že dobře dopadne. Ale je to na dobré cestě.
zde galerie Plato. Krása. Ano, zde legendární stodolní. Ahoj, Aťo. Nazdar, Bertíku. Takže schůzka dopadla, věřím, že dobře. Je to dobrý, je to všechno na dobré cestě. Už to vypadá, že asi máme právní zastoupení v nějaké podobě. Ještě se to samozřejmě bude všechno ladit, ale je to dobrý, je to všechno na dobré cestě. Teď musím zase vedle do divadla, protože máme schůzky s herci. Tak. S jakými? Dneska třeba se slečnou Hrnčiříkovou a s panem Polákem. Například dneska. Tak. A bude i pan Čech? Pan Čech? Tak když máte Poláka? Tenhle typ humoru chceme? Vavo, další hráči. Nehraju, chytlo tříslo. Co tě... Tříslo. Tříslo tě bolí? Normálně mě tříslo najednou chytlo, No, ale... takže chodím tak přirozeně. No, ale to je prostě úděl herců, že i když jsou nemocní, tak prostě jdou hrát. Ale já ne. Ale tam mám menší roli. No. Takže já si myslím, že si nikdo nevšimne, že tam nejsem. Ne, ty tam jenom sedneš a budeš jenom říkat repliky. No ale jak se tam dostanu, když mě to bolí? Nevím. Musím mi Parakotoul. No to bych mohl, to je asi poslední. Ale to musíš rozmasírovat. Tříslo se musí rozmasírovat. Takže prosím všechny, kdož můžou, teď máte na to 10 minut, přiběhnout do zákulisí a začít mi masírovat tříslo, ale nesmíte se dotknout pytliku. Vavo, ale to není přímý přenos. To není live, to je do záznamu. Já už tě kurva seru s těma tvýma videama. Takže páteční večer, další repríza hráčů a tento týden pár schůzek proběhlo, všechno je na dobré cestě, jak už jsem říkal. Ve tvém vlogu. Prosím? Můžu být ve tvém vlogu? Můžeš být v mém vlogu. Dobrý den, přátelé. Zaberu ladinu, stojím na kole. Ale... Co jsem říkal? Já řeknu větu, on něco řekl. Já řeknu větu, on mi na to odpověděl. Já řekl větu, on se postavil tam a Co? Já řekl větu, on na mě něco. Tak buď to si možná... To zastavím a řeknu... Dnes mě do divadla veze Evička. Jak se tady objímají, jak se mají všichni rádi. Je to nádherné. Je to krása. Den. Dívej se na chlapce. Chlapce. Jak si tady válí. To je strašné tohle. No, takže dneska sobota a včerejší představení to samozřejmě bylo vlastně nepříjemné, protože tam byl ten nepříjemný zážitek s divákem, který příliš hlasitě komentoval dění na jevišti a pokřikoval na herce, pokřikoval na nás, pokřikoval na Štěpáně, pokřikoval na Štěpáně a tím zničil vlastně úplně zničil zážitek nejen hercům, ale především divákům a to se někdy stává, ale musím říct pravda, že se takhle výrazně se to stalo vlastně poprvé. Ale věříme, že dnes už to bude lepší. I to my musíme v divadle řešit, protože víte, jaký je rozdíl mezi kinem a divadlem? Že v divadle vás ti herci slyší. Ježiš, děkuju. Ježiš, jasně, Ty vole. Zlatý člověk, čeho jsem mohl volit. Se to vždycky děje tohle. A tento díl Cesty za 3 míči končí zároveň s koncem tohoto bloku hráčů. Takže z hráči začal první díl a 4. díl z hráči končí dnes naposledy a pak bude pauzička. Ale pak zás. A pak zás. Tak to je. Je to tak. Chlapci, je to tak. Já neonanuju.
vydrž chvilku se netočit. Já musím, to je obsah. Já jsem content maker. Proč jsi sem přišel do šaty? Abych si vzal rekvizitu Tak a si vouse. vem si rekvizitu a vousy a jdi. Jsem řekl vouse. Vouse? Já se potřebuji vzít vouse. Vousy. Vezmi si vouze, nech mě soustředit se na výkon. Ty se soustředíš, když tě točí. Já si potřebuji zopakovat texty. Jo, máš 2 minuty. Děkuji. Vava. Já to nebudu vůbec komentovat prostě. To prostě...